Tak myslím si, že to je jednodušší, než žádat v PRV, že ta podpora té masky všem žadatelům je velká, že máte prostě kde se ptát a o co se opřít a nemusíte to složitě prostě hledat. S místní akční skupinou Přijďte pobejt spolupracujeme již řadu let a spolek je dokonce členem místní akční skupiny, takže účastníme se každoročních valných hromad a všech akcí masky a víme o všech projektech. Vyplnění žádosti už dneska není naštěstí tak složité, všechno je připravené ve formulářích na internetu. Každopádně musím poděkovat zaměstnankyním místní akční skupiny, protože vždycky, když je potřeba něco s něčím pomoct, případně je něco nejasného, tak jsou vždy svolné a umí nám pomoct. Měla jsem schůzku s paní Vanclovou, tam mi všechno vyjasnila. Tenkrát tam, jestli si dobře vzpomínám, byla i hromadná schůzka, kde nás bylo žadatelů víc, kde nás o všem informovali, co nás čeká, jak to probíhá. No a pak se to všechno začalo řešit. Maska ta nám pomohla z velké části. Jak jsem říkala, paní Vanclová mě byla furt na telefonu a vlastně skoro všechno jsem řešila s ní a ona mi s tím pomáhala, takže můžu říct, že z 95% mě určitě se vším pomáhala ona. To je samozřejmě Bělona, ta pomoc zde byla a je, musím říct, že jakoby kvalitní, ale i tak je na každém žadateli, jakoby to zpracování je poměrně náročné, ono taky záleží, jakoby o co žádáte, jestli to je nějaká jedna větší položka nebo víc takovýchto drobnějších položek, což představuje právě jakoby mnohem větší právě tu zátěž pro to zadministrování ty žádosti, takže vlastně jakoby i na základě této zkušenosti doporučuji žádat spíše o věci větší a jakoby jednorázové věci nebo prostě třeba 2, 3. No, tak to bych řekl, že vlastně absolutně, protože když to řeknu jednoduše, tak já jsem s tím neměl vlastně žádnou práci, protože tam to bylo prostě 100%. Protože samozřejmě jsou lidi, kteří si to nějakým způsobem dokážou zpracovat sami, ale já už jsem s tou maskou nějakou zkušenost měl, takže jsem jim v tom věřil 100% a ta moc byla prostě 100%. No. Ta nám pomohla úplně maximálně, ve všem nám šla úplně vstříc, co jsme potřebovali, nebo s čím jsme si třeba nevěděli vůbec rady, tak nám poradili a to nemůžu na ně říct, opravdu super firma. Tak činnost místní masky bych ráda vyzdvihla, protože spolupráce byla perfektní. Konkrétně jsem řešila projekt s paní Petrou Vanclovou, která vždycky všechno ochotně vysvětlila, prošla se mnou žádost, poté víceméně i žádost zkontrolovala. Pomoc té masky, tak pro mě zcela zásadní, protože bych se do toho nikdy sama asi nepustila. Vím, že dotace jsou takovej papírový strašák a určitě ta pomoc byla zásadní. Zřizovatel má velmi výraznou roli, protože on je často i jako iniciátorem toho, kam se obrátit nebo jakým způsobem použít určité výzvy v některých programech a sám to pečlivě sleduje a samozřejmě i on má těsné vazby na tu skupinu v Jilemnici, na ten MAS, takže vlastně u nás je to, v našem případě je to v podstatě taková synergie, jako když přijde s nějakou takovouhle myšlenkou, my to pak už jenom zrealizujeme, případně se domlouváme společně na věcech, které by bylo potřeba udělat a protože prostě malá obec nemá sama vlastní zdroje finanční, tak samozřejmě se velmi intenzivně vyhledávají zdroje vnější nebo možnosti
financování přes různé projekty. Škola na malé vesnici je s obcí, s obecním úřadem vždycky úzce spjatá, jinak to ani nemůže být, jinak by to nefungovalo. A my samozřejmě z pozice zřizovatele jsme za svoji školu zodpovědní. Musíme v našem případě i dofinancovat provoz, protože ta škola je trošku specifická. A samozřejmě musíme dbát i o zvelebování prostředí pro děti i pedagogy, o kvalitu toho učiva a obecně o to, aby naše zařízení vzkvétalo. To stojí samo o sobě velkou spoustu peněz a samozřejmě vše z obecního rozpočtu poplatnit nelze. Snažíme se využívat dotační příležitosti. V mnoha případech o dotaci musí žádat obec z pozice zřizovatele, protože v tom kterém dotačním titulu nemůže žádat škola napřímo. Jindy je to zase obráceně, ale obec jako zřizovatel k tomu musí dát dobrozdání a mnoho dotačních prostředků jde, i když třeba napřímo, ale jde přes bankovní účty obce, právě protože jsme zřizovatelem. Velice nám pomáhá místní akční skupina manažerky z MAS Přijďte pobejt Jilemnice a vlastně i díky jejich přičinění nám tady se mohou děti radovat z multifunkčních učeben a z dalších zvelebených prostor, na které bychom jinak léta a těžce scháněli peníze. Tak v podstatě bez té finanční spoluúčasti MASky místní akční skupiny by vůbec nebyla možnost takovýto projekt realizovat. Vlastně ta spoluúčast byla úplně zásadní. Další vlastně úplně malou spoluúčastí byly teda finanční zdroje vlastně našeho zřizovatele. Takže nejenom vlastně pomoc při administraci toho projektu, ale zároveň hlavně teda ta finanční výpomoc pro to, abychom mohli vůbec o tom uvažovat a zároveň to samozřejmě i realizovat. Z hlediska dotační politiky MAS Přijďte pobejt je celá řada oblastí, kde lze získat na základě žádostí finanční prostředky na podporu ať už soukromníků, správních celků či spolků a v podstatě i jednotlivců. Je to velice dobře připravený z hlediska nějaké struktury nebo osnovy těch projektů jednotlivých a široké spektrum oblastí, ve kterých ta podpora lze realizovat, v podstatě pomáhá malým obcím, menším žadatelům v tom, aby získali dotační podporu. Tak s místní akční skupinou se tady spolupracuje výborně, protože oni jako se snaží vlastně ty projekty nebo ty výzvy na ty projekty nastavit tak, aby to mělo praktický přínos. Tak což nám maximálně vyhovuje. V podstatě, když jsme přišli s návrhem toho, že bychom potřebovali posílit sociální práci, protože potřebujeme tady pracovat s lidmi, kteří jsou v sociálním bydlení a že hledáme nějakou výzvu v rámci operačního programu Zaměstnanost, tak oni sami přišli s tím, že vlastně v rámci svých možností mají jednu z těch priorit možnost zaměřit právě na podporu sociální práce a že bychom se tam případně mohli přihlásit. Takže v podstatě nám v tomhle vyšli maximálně vstříc. Tak já myslím, že tam pro mě bylo důležitých několik prvků. Jednak na začátku, kdy jsme vůbec o tom projektu začali přemýšlet, tak nás pracovníci místní akční skupiny navedli, jak nad tím projektem přemýšlet, jak ho postavit, napsat. Vlastně nám poskytli nějaké poradenství a byli tak trošku i naši fandové v tom smyslu, že nás dobře podpořili, že takováhle věc na území má smysl, naplňuje nějakou potřebnost území. To byla jedna úroveň a druhá úroveň při realizaci samotné, pak nám poskytovali nějaké poradenství okolo administrace projektů, okolo toho, jak tenhle typ projektů vlastně funguje, jak s ním jako administrativně zacházet. To je druhá úroveň. No a třetí vlastně
V realitě pro nás v tom projektu bylo důležité vytvářet podpůrnou síť a propojovat různé aktéry v území, proto aby jsme vlastně dokázali se dobře k těm rodinám a dětem dostat. Takže místní akční skupina sehrála roli v tom, že nám napomáhala vlastně vytvářet vztahy a schánět kontakty a tak. Úspěšnost místní akční skupiny Přijďte pobejt stojí na nápadech a spolupráci lidí, kteří v ní působí. Jejím prostřednictvím jsou podporovány projekty zaměřené na rozvoj regionu s ohledem na jedinečnost území a místní společenský život. Místní akční skupina má možnost opravdu výrazně ovlivnit rozvoj našeho regionu. Každoročně rozděluje mezi kvalitní projekty finanční podporu v řádech milionů korun. Za finance od masky sice nepostavíte agrofarmu, ale získáte například peníze na dobudování jejího zázemí, které bude sloužit místním lidem i návštěvníkům. Díky spolupráci s maskou má obec prostředky na rekonstrukci školy, opravu kapličky, místní spolek peníze na pořádání festivalu, občan na vydání pamětí svého dědečka a mnoho dalších možností. Tedy tak, jak se zde říká, přijďte pobejt.